Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Warhammer 2 z našeho Let's Playe za Skaveny, jedinou pravou a nejlepší rasu v celé Lustrii. Spojení klanů proběhlo úspěšně, bez nějakých větších zádrhelů. Dokončujeme rituál, ještě pět, jsme v půlce, tak uvidím, jestli teda ty dvě armády chaosu byly tak nějak jako všechno, co nás ohrožovalo, nebo zdali pak se objeví ještě něco jiného v podobě takových těch armád, které jsme my mohli najmout proti našim nepřátelům, a nebo zdali to bylo všechno. Tak, my máme nějaký penízky, ale jsme v mínusu, takže úplně nevím, jestli stavět či nestavět. Tady jsme v veřejném pořádku tak nějak v pohodě. Plus 7, to je krása. Nelítostný plán už máme dávno odemknutý na 150 způsobů. Takže navíc, a počkej, kolik to, oni tři kola. No, mě tady vadí ty elfové, ale máme tady dvě velké armády. Masterful of Masters, takže to by, tyhle armády by nám mohly jaksi zajistit bezpečí v tuto chvíli. V Teotikvě. A Thor Surpindar, co můžeme v Thor Surpindaru opět upgradeovat pouze? Mám já nějaký tyhle ty zabijáky už, jakože myslím, že mám práčeta mihotavých běžců, já to mám, ale ne zde, já to mám v téhle provinci, že? Samozřejmě, výborně, tohle teda my nepotřebujeme, no 80 zlaťáků bychom docela potřebovali. Nějak teda nepobírám, jestli to je, jo, že máme 80 zlaťáků tady a 80 tady, jestli to je jakože 80 za tohle a 80 za tohle, takže 160, nebo jako jestli to je furt 80, podle mě to furt 80. Můžeme vylepšit tuto budovu, já počkám kolo, uvidím, co se stane, ty budovy přece jenom můžeme stavit tak nějak jako kdykoliv, že jo. Koukal jsem na útoky, máme smlouvu pakt o neútočení se Zlatlanem, což by se nám docela hodilo. Takže my se podíváme, jestli náhodou Zlatlan... Já mám takový pocit, že asi ne, ale můžeme to zkusit. Dohoda o neutučení, pochybuji, že ano, samozřejmě. A tak co, za pokus to stálo. Tak nějak všichni nás nemají rádi. A tady se není čemu divit, když jsou tady jenom špičatý uši a ještěrky. Tomu se opravdu není čemu divit, my budeme muset se vypořádat tady s těma šmejdama. Těch vraků je tady fakt hodně. Takže já myslím, že až se dobráníme rituálu, počkejte, ještě něco chci, co je tohle z toho. Jo, rozkaz, máme jídlo, my jsme v plusu, protože jsme bojovali, takže to je v pohodě. Můžeme něco, veřejný pořádek nějak nepotřebujeme. Daňová sazba minus 30. To je taky, co nás ohrožuje, protože máme všude tohle, ale na druhou stranu nám to sice zvyšuje produkci jídla, ale snižuje produkci peněz. Kolik máme stálý příjem? 17 je za bitvy. 3-1, to je 8. 8 a jsme v mínusu. Hlubinná hrozba je jenom jedno kolo, my jsme v minusu 9, takže jsme minus jenom 1, tak nějak jako pravidelně. Což je docela v pohodě, máme 73 jídla, to přežijeme. Náklady na verbování, růst. Růst bychom, že bychom dali růst. Veřejný pořádek, neposkvrnění. Ale dáme veřejný pořádek, ať se to tady udrží. I když to na druhou stranu to je takový... Náklady na stavbu pro všechny budovy. Tohle to stavím teďka, až jsem to začal stavět. To nevím, to bych musel zrušit, to se mi nechce. Tohle ne, tohle nepotřebuju, tohle je asi zbytečný. Ale není úplně. Je to lepší než veřejný pořádek máme v pohodě, dáme tohle, to aspoň něco dělá. Stavět můžeme, ale nechceme, což nám značí to, že jdeme dál. Tak jo, jdeme dál. Mimochodem začíná, už teda bylo oficiálně vyhlášeno DLC Mortal Empires, což je kampaň
podstatě mělo by to být zadarmo pro majitele obou dílů Warhammeru. A je to v podstatě DLC, které odemkne a zpřístupní velkou hlavní kampaň. Co mě tohle sleduje, to je nějaký stalker. Velkou, a proč to neposunu? Velkou hlavní kampaň spojenou s obou dílů. A je tam, bude tam 117 frakcí. Skoro 300 sídel snad nějak. Budete moct hrát za jakoukoliv rasu vlastně z prvního a z druhého Warhammeru. Ty hratelný rasy, myslím. A celkově to bude strašně masakrózní. Zvlášť z toho důvodu, že věrnost jenom 3, sakra. Že to bude trvat strašně dlouho, než se něco stane. Kvíku, jdi do sídla. Frine, ty pojedeš, víš kam pojedeš? Ty to ještě nevíš, a já už to vím, kam pojedeš. Ale nebylo by lepší ho poslat takhle, než takhle, nebylo. Víš kam pojedeš? Ty pojedeš semhle, pojedeš zabrat tenhle ostrov, to je úplný. Nemáme něco tady? Tady jsou nějaký proudy, že jo? Jsou ty, magické proudění silné. A uvidíme, co tam získáme. Tak, máme tady tebe, jsi Engine Bolt, to je zabiják, toho pošleme sem. Potřebujeme jej, aby se vypořádal s tímhle agentem, který má level 3, což je super, to není příliš. Ty se můžeš dát semhlec, tebe nepotřebujeme v jiném postavení. A ty jsi takhle, nám se bude minus 3 jsme? Jakože jsme minus 3. Jo, ono se to zvedlo ještě to. Jo, protože to kolo nebylo, když jsem se na to koukal, tak tam nebylo započítaný. Nebylo tam započítaný nový sídlo a nová armáda. To je špatně, můj pane! U rohaté krysy! Opět přicházíme u jídlo! Nebudeme, budeme něco stavět, 4 kola. Je vždycky taky jako těžký rozhodnutí, co stavět. Hele, já postavím tohle teďka. Tak, ať se nám to hezky rozšíří. Že nikdy nevíte úplně, kolik prachů za ty skaveny získáte. Oni zase tak jako ty příby mimo bitvy nemají nějak extra velký. A teďka úplně nejsme v pozici, že bychom mohli někam chodit, dělat výpady, bojovat a získávat. Tak, ještě diplomaci, protože za ten úkol, jakože, hele, ono se to zlepšuje, no, ono se tam snad někdy dostaneme, no, jen to nebezmou, to je jasný. A, já myslím, že ta šance je tam tak minimální, že ta šance jako není, že jakmile tam nižší, tak prostě, myslím, že jsme se o tom už jednou bavili u něj, v rámci nějakého let's playe a někdo mi to psal i snad do komentářů, že tam ta prostě šance je tak zanedbatelná, že není v podstatě žádná. Se mi líbí, že tady je ta bitva. Mě zajímalo, jestli ta bitva tam je, protože byla velká, nebo že byla questová. Teď už si nepamatuju, kolo 36 ztráty, 3342. No, kdyby byla questová, tak je i tady a tady. A není, takže to byla podle mě tím, že to bylo nějaký jako velký ta bitva. Tak, no to víš, že jsi velký warlord, to si píš, Thrinne, no ty jsi ale krysáči hezký. Tak, co v otvoru hubených, budeme vůbec něco stavět? Něco ekonomického asi bychom mohli dát. Růst, potřebujeme růst, kolik je tady přebytek? Kolik potřebujeme přebytku? 5? Si myslím, že růst teďka tak nějak jako úplně není. Otvor hubených je zde, tady nepotřebujeme tu obranu jakož tady, takže no. Postavíme tam pořádek. Náklady na verbování, to bychom mohli postavit z důvodu toho, že tady máme hodně věcí na verbování, takže budeme verbovat. A to nám ušetří nějaký penízky. Dobře, tak a je to levný. Jdeme dál.
Jo, myslím, že dost lidí si, ano, teďka se tam nepodívám, stěžovalo a asi si trhalo vlasy a nějak mě proklínalo za neobsazení sídla jednoho. Oh, nová mise, obsaď toto sídlo, zlatá věž, 25 kol, 10 chaotetů. Varpová trhlina, zlatá věž je zde, já s nima nechci teďka bojovat, ale... Počkej, no, ne, s tímhle chci bojovat, to je v podě. Že jsem neobsadil chrám Lebek, prosím pěkně, ano, mají pastviny, ano, pastviny jsou surovinou, nebo prostě vlastností sídla, že tam můžu něco postavit a budu mít plus 6 sídla, já to vím. Ačkoliv jsem si to teda při tom hraní jakoby nějak moc ani neuvědomoval, že to tam je, ale to je úplně jedno, protože v tu chvíli pro mě nebylo dobrý, výhodný a důležitý to sídlo zabrat. V tu chvíli pro mě bylo důležitý zničit tu frakci. Zabráním sídla bych oslabil tu armádu, kterou jsem tam měl, přičemž jsem byl v válce s těmahle i s těmahle. Byl jsem odříznutý od své hlavní armády, potřeboval jsem konečně začít dělat rituál a budu zabírat sídlo, který nemám jak ubránit. Protože bych ho musel bránit proti těm dvou frakcím. A zároveň bych musel, když spustím rituál, bránit další tři sídla, který bych neměl jak ubránit, vzhledem k tomu, že dvě armády byly zde. K čemu by mi tak bylo zabránit tohle sídla? Utracení asi tisícovky peněz. Přišel bych tím ještě o polovinu armády. A... K čemu by mi to bylo, když by mi to stejně sebrali, nebo já bych nebyl schopen to ubránit, tak jako jo, někdy se tam dostaneme, ale teďka bohužel jsme v takový situaci, jakože úplně ne. Jak jsme na tom, 86, dobře, já se těším teda hlavně na tohle z toho joudu, ukaž co máš, co máme. A ostatky? Tak, objevuješ zvláštní tábořiště plné soch. Oheň stále hoří a v kotlíku to vře. Přesto to není ani živáčka, jen sochy, které jakoby zažívaly muka při nezdařeném útěku. Jenže pak v podrostu něco zasyčí. Tenhle nájezd musí být blesková akce. Ještěrky. Silně alkoholický grog. Tvoje vojsko si bude po bitvě počínat lépe. Ti, kteří utekli, tvoje vojsko si bude přitažení počínat lépe. Pohyb a regeneraci vojska, tito rychlonozí uprchlíci zvýší pohyblost tvého vojska a postarají se, co je tohle, bitevní morálku, takhle, 1500 příznivé větry, my tady máme ještě něco, že jo, tady toho je, ale je to všechno tak nějak u elfáků, jak jsou na tom elfáci vůbec? Elfáci jsou pořadí sily 12, což je docela vysoko na můj vkus. Já se spíš táží sám sebe, zdali tam poslat Thryna. Mohli bychom ho tak nějak s ním... Vodo se nedá bojovat na moři, že? Takže mě nemůžu v podstatě napadnout na tom moři, což je docela takový zvláštní a je to taky divný, ale budíš. Klíku. Creek level 28, to je krása. Já jsem chtěl dělat tohle? Jo, já kdybych tak viděl, co jsem chtěl dělat. Za mnou! Za mnou! Schopnost velení, to je super. Briskní. Ale tohle bomb... Tohle to přidává bonusy pro určitou... Určitě, jakoby, pro jednotky, které mají určitou zkušenost. Zajímavý, že ta hra jakoby by počítá s tím, že ty vaši krysáci dosáhnou tak vysoký úrovně, že já bych právě spíš počítal, že krysí jednotky nebo skavení jednotky budou nahraditelný v tom smyslu, že budete často střídat a je úplně jedno, tohle co chci, já potřebuji ušetřit nějaký peníze, je úplně jedno, jaký mají zkušenosti. Nebo myslel jsem, že zkušenosti skavených jednotek nebudou hrát až takovou roli, jako hrají. Tak, Assassin, zkusíme to. 32%, no, doufám, že bude aspoň neúspěch, ne kritický. Úspěch dokonce, ty bláho. Engine Bolt. To je náš doplnit útok na jednotky, útok na posádku, úkladná vražda, to bude zabiják. Šance na úspěch se dále modifikuje, plus 3, zabiják.
Zabiják, zabiják. Je to náš zabiják. Poslední dvě kolo. To se stihneme tento rituál. Vypadá to, že na nás nikdo neútočí. My potřebujeme rychle dosáhnout, nebo doběhnout. Dohnat ty další frakce, které nás předběhly v tom chaotitu. Když teda jako na jednu stranu, jo, musíme je dohnat, na druhou stranu mi to teda jako lehce úplně tak nějak jedno, jestli je doženu nebo ne. Já si tak nějak chci hrát znovu věrný. Již není na nízké úrovni, on byl na nízké úrovni, tak jo. Jo, vlastně byl na trojce, že jo. Tak to. Okej. Okay. Sriku. Dobře, Sriku. Že bychom s pomocí Thryna, Srika a Morloka napadli nepřátelské elfáky, ušáky. Já nechci se moc pouštět, já chci jen tak lehce. Ale to je vlastně jedno, teď oni mě nemůžou napadnout. Tak to jo. Co říkal ahoj na tý, jako, takový to lodní ahoj, námořní ahoj. Má elitní jednotky, on staví hodně ty taky ty dražší jednotky. Zvláštní, že to se mi líbí, jak se to jakoby fakt plynule přepíná z týhle z tý takový až mapy a la disková hra do týhle z tý herní mapy. To je super, to se mi líbí, to je dobře udělaný. Jo. Hele, ty bys mohl, jestli je Silent Killer Ridiculous, okej. Se přiblížit. Útok na posádku, to je tak miniaturní šance, že není. A moc nízká. To jsem zvědavý, jako jak tak nějak získáme nějaký zkušenosti. Já ho možná budu muset dosadit někam asi. Ach jo, necháme ho tady. S váma se ještě nepohnu, příští kolo skončí rituál, to je fajn, nic utrácet nebudu, jdeme dál. Zdravej, co teda bude po rituálu, kromě toho, že dostanu 2000. Ještě tady je klan Pestilence, to je klan Morvarana, pokud se nepletu. Což jsou teda pěkně nechutní skejveni, ale zajímalo by mě, kde jsou skejveni z klanu Morvarana. Rituál dokončen a máme kacím. The ritual enacted, the skies over the world shatter, exciting the racer while his scribe cowered. Šedý věštec. Their next destination. Deep in the fetid jungle swamplands was the lair of the screaming one, summoned to this plane by the ritual. Oh. Okay. Not risking his whiskers, the master sent his achievement začátečník. Within vypadá strašně super, tyjo. Ty skavení s těma brýličkama. The screaming one spoke of the vortex at the heart of the elf things island continent. Elfáku ušáku. It was vulnerable due to the comet's passing, ripe for Skaven interference. An engine of doom and curses must be constructed and empowered by 4 more rituals. The vortex would be bound to this machine for the final ritual, giving Skaven untold power. The screaming one granted the lowly scribe an object encased in iron. The scribe eyed it greedily, but the demon demanded the gift handed to Greyseer Valskreek. And a final gift, rituals of fabrication to build the machine. The scribe's adopted clan would begin construction at once. But warpstone is needed to power the rituals,
and False Creek already grows impatient. OK. Musíme pohnout asi. Rituál se sám neudělá. Takže jo. Proč jsme zase ještě o víc v mínusu, než jsme byli? To nám dával ten rituál nějaký prachy. Asi jo. Nová mise. Proveď nájezd na tuto oblast Hadí pobřeží. Kde je Hadí pobřeží? Není to tady? Ne, padne z úsvitu. Hadí pobřeží? Ne, Hadí pobřeží. Hadí pobřeží? Nájezd. Bych na to mohl kliknout, že? Ono mě dobře... nevadí. Tak, rituál dokončen. On už vybudoval tyjo silnou armádu. Budeme potřebovat všechny naše armády. Okej... Co? Byl vytýčen cíl kapitoly pro vynásledující rituál. Rituál hlodání. Budeme hlodat. Dobře. My se přesuneme asi se Srikem... Ha. Kolik já mám kol na to? Zlatá věž, Hadí pobřeží, 12 kol, to je času dost. Hele, můžu zabrat tohle a tohle najednou? Asi ne, co? Ale nevadí. Zkusíme. Co je tohle? Hrozivé moře. Okay. Opuštěný tábor, tvoji válečníci narážejí na ležení suť a poházená výstroj naznačují, že původní obyvatelé museli odejít ve spěchu, pak vzduch rozčísne děsivé zaburácení, něco se blíží, pober co můžeš a zdechni se. Zdechneme se, jen houbový vývar. Bote, jo, to je zase to samý, co jsme měli, fakt, dáme tohle třeba teďka. OK, kanibalské prokletí, pasivní schopnost regenerace, běsnící standarda, výborně, bonus k čelnímu útoku, výborně, to bychom taky mohli stihnout. Hele, porazíme tohle, to je jeho největší armádu teďka, a pak se vrhneme na ty ostrovy. Bonusové zkušenosti, pokladnice, no to je krása, nebudeme to číst celý, to je zbytečný. I'm deadly, to víš, že jsi smrtící. Ty můj ušáčku, malý chlupatej. Proti trpaslíkům ještě řím, lidem to nepotřebuju úplně, já potřebuju něco. Thrin, vojevůdce, Thrin by se měl trošku taky vylepšit, že jo. On není úplně. Thrine. Jsi na tom hodně blbě, ty máš kolik level jenom? 7, to je málo, sakryš. Útok zblízka. Dáme ti asi útok zblízka, ať můžeš bojovat taky. Nepsi slabý. Bow to Mimi. Masterful of Master, začínáme přicházet o jídlo, není dobré. Možná změníme zdejší příkaz. Ale přijdeme ještě o víc peněz, ale peníze jsou teďka docela v pohodě. Já vím, že tam můžu stavit, ale stavit nebudu stavit. Budu až, víte po čem? Až po bitvě s elfáky, ušáky. Tady se to nezlepší. Ten quest asi nesplníme. OK. Já nechci úplně, ty bláho, odkrýt tuhle část mapy tím, že odstraním nebo že přesunu kvíka někam jinam, to je hloupost. Dobře, nevadí. Můžeš už něco dělat? Zkus na tohle zaútočit. Neúspěch. Nevadí, on tím i tím získává zkušenosti. Uvidíme dál, ještě dáme jedno kolo a pak to ukončíme. A budeme se pomaličku připravovat na útok na Hadí pobřeží. Já bych spíš potřeboval, aby oni vyrazili za mnou. Já nemůžu, nechci na ně útočit v tom jejich sídle. Jenže oni plán zkázy.
Nová mise, vykonej plán zkázy, dobře, vykonáme. Jenže oni to oni nevědou, to je ten problém. Co kdybychom s Trinem trošku zautočili na tohle, na ten věk hvězd? Ne, zautočíme na ně. Jaký mají hadí pobřeží, jaký má posádku? Minimální a nemá hradby, což je super. A samou jízdu. No, bude to bolet, ale my potřebujeme se zbavit nějakých regimentů. Takže my se vydáme asi na cestu. Tak. Ano, sláva rohaté kryse. Bychom měli být stále součástí... Rakatajta, v pohodě, jsme součástí tohle. Můžeme provést obřad zkázy, což nám dá tohle inženýra šílenýho. Ale upřímně si nejsem jistý, jestli ho potřebuju. A teď nevím, jestli on stojí peníze. Aký pocit, že jo, zase byl minus x. Protože on zničí hradby, že já tady teďka nemám žádný hradby, který bych potřeboval zničit. Tak nám tady prší. Kvíku, vem si deštník, prosím tě. Zkusíme ještě 38, 25 se to snižuje. Zkusíme tohle. Neúspěch, tak to necháme bejt a to bude všechno pro dnešek. Jsme se tady trošku zahráli na téhle strategické mapě. Musíme porazit teďka elfáky, ušáky, máme na to i nějaký questy, takže to bude fajn. Provedeme nějaký nájezd nebo něco. Myslím, že bude stačit nájezd, ale zničíme to, dobijeme to, pak se přesuneme s těma armádama sem proti Tor Elasoru. Doufám, že do té doby on nepřijede s armádou, což je dost pravděpodobný. Co takové jeskyně mají jakou obranu? Velice malou. Hele, já můžu postavit tohle, což určitě postavím. Takže takhle, to je všechno pro dnešek, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a za show Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.